fotografovat zemědělství, fotografovat vesnice je mojí největší radostí a největší vášní. Ti lidé, kteří tam pracují, ti jsou vlastně pořád stejní. Předtím bylo spousta lidí na poli, protože manuálně pracovali. Teď, když přijdu na pole, tak vidím jenom traktor. Je nádherné moci fotografovat a přitom žít naplno a radovat se z toho života.